Čuze, já jsem Šivrejka a dneska tady máme další videjko s Eamem. V dnešním videjku s Eamem jsem si říkal reálně, že bych mohl konečně tady nějak jako dát dohromady všechny nejnovější updaty, co právě pro něj vyšly, protože těch updateů vyšlo celkem dost a zároveň si vyzkoušíme nejnovější minihru, kterou vlastně on si může hrát tady s touhletou Home Station. Já jsem totiž koukal na všechny možný updaty, co právě reálně vyšly právě na Eama a podobně a nejvíc se mi asi jako líbějí dvě funkce. První funkce je teda samozřejmě to, že teda může si zahrát úplně z brusu novou minihru právě s tou Home Station, s tou domácí stanicí. Tu se za chvilku ukážem. By the way, Eamo, kam to prosím tě jdeš? No, nevím úplně kam ty leze, někam do hajzlu, no to zajímavý. Nicméně druhá funkce, co se mně asi jako nejvíc líbí a o který jsem mluvil právě i v minulém videjku, je to, že Eama můžete nově připojit na chat GPT a zeptat se ho na jakoukoliv otázku chcete. Tohoto si my dneska vyzkoušíme, ale zároveň mě napadlo, že do příště jako další videjko s Eamem, my jsme možná mohli udělat jakože Ask Eamo. V podstatě, co mě napadlo, tak mohli bychom udělat prostě Ask Eamo, kde vy se budete ptát na otázky na Eama, kterým budete psát dolů do komentářů a já se v tom videjku pokusím na všechny tyhle ty otázky reálně ho zeptat a uvidíme, co nám na to odpoví. Takže pokud máte nějakou otázku, kterou chcete, abych jí dal třeba náhodou do videjka, tak to když tak dejte dolů do komentářů a já se prostě v příštím videjku na to Eama krásně zeptám. Eamo se tady furt neustále točí do Google, dělá nějaký kraviny, takže ho tady hezky necháme, ať si tady blbne. Ale my se momentálně dneska podíváme hned na začátek teda právě na to, jak si teda momentálně Eamo hraje právě teda nějakou tu minihru s tou domácí stanicí. Ještě ale nech se do toho vrhnem, takže pokud se vám tohoto videjko bude líbit a chtěli byste samozřejmě do budoucna nějaký další videjka s Eamem, tak určitě hoďte like jako vždycky. Mrkněte se ještě tak samozřejmě do popisku videjka na merch, nebo se můžete mrknout i samozřejmě na můj Instagram a hodit mi tam follow. Nicméně, abychom se do toho vrhli, tak samozřejmě unboxing na tuhle tu domácí stanici jsem dělal momentálně v minulém videjku s Eamem, nevím, kdy to teďko ráno vyšlo, ale před nějakýma určitýma dvoma týdnama, myslím, že jsem to vydával, takže se když tak na to můžete mrknout, bylo to docela dost záživný videjko, docela i dost dlouhý videjko, takže mrkněte se na to. Samozřejmě, kde si můžete koupit Eama, tak máte jako vždycky dole popisku videjka, je to jediný oficiální e-shop, tak než zase uvidím, že někdo to někde přeprodává tyhle za 20 tisíc, když to dávno 20 tisíc prostě nestojí. Mě už by z těch dotazů fakt jako občas jeblo. No ale jdeme se už teda konečně do toho vrhnout. My si mu tady teda mrkneme na začátek na nějakou tu minihru, kterou si může zahrát s tou domácí stanicí. A ta minihra je Snake. To má klasický had. My reálně můžeme říct Eamovi, aby si začal hrát právě s tou domácí stanicí. Vy k tomu máte jednoduchý takový jakoby voice command. A já Eama akorát nasměruju samozřejmě k vám. Doma na fera takhle otočíme, abyste když tak viděli, co on reálně bude dělat právě jako na tom svém ksichtě. Tíku. Takže, Eamo, play Snake. Hele, možná se fakt reálně něco teďko děje. Koukám, že už ta stanice svítí zeleně, ale vy to možná neuvidíte. Tak wait, já si možná vezmu mobil do ruky, ať vidíte, jak on teda reálně se tváří, když v podstatě si bude chtít zahrát toho Snakea. Hele, koukám, že už teda začal trošičku hrát, že už si tam na fera hodil prostě ten ovladač, takže super. A jo, vidíte, máte takovouhle krásnou, zajímavou malou animaci, kdy on fakt reálně ovládá nějaký ovladač a hraje si, jo, a vy zároveň tady na té home stanici, tady na té domácí stanici, vidíte právě, jak právě hraje toho Snakea, což je právě strašně vtipný. Já sám se taky teda rovnou můžu koukat teda na to, jak on reálně hraje toho Snakea, zatím mu to teda celkem jde, jak na to koukám, ty krásu vidíte sami, jak má tam sbírá jednu čupku za druhou, takže jako docela jako je skillenej, má to fakt dobrý. A počkej, neříkej mi, že on prohrál. Ne, co se sakra stalo? Najednou z ničeho nic to zmizlo a on najednou úplně tak, co se děje? Tak trošku jako nechápu. Nevím, jestli se momentálně teda pokazilo nějak to, že jsem třeba řekl možná nějaký daný určitý slovo a on možná jako se vyvedl z míry a tím pádem přestal hrát, je to možný, nevím. Nicméně byl to teda jako vtipný, že on si prostě reálně sám sem tam může prostě z ničeho nic jít hrát. Snakea, co je? Zároveň, co jsem tak jako i četl, tak prej on si dokonce toho Snakea může jít sám od sebe prostě zahrát někdy odpoledne, že prej to má nastavený, že většinou každý odpoledne si prostě půjde zahrát, jo, má hada, což je docela taky vtipný, že v podstatě vy se o něj fakt nemusíte starat a
on sám si prostě jde hrát hru nějakou, to je fajn. Nicméně my se teda samozřejmě teďko podíváme na nějaký ty další aktualizace, co přišly právě za Eamem. Nebo s Eamem, nebo do Eama. Já to blbě vyslovuju, co? Vlastně od té doby, co já jsem dělal poslední videjko, co vlastně nějaký, jako vyšly nějaký aktualizace, což bylo někdy, myslím si, že před rokem. Jo, jinak, by the way, pokud byste se divili, proč nesvítí teďko ta home stanice, tak já jsem vypojil kabel, protože jsem potřeboval dávat nabít tu kameru, jo? Takže nedivte se, nic se s tím nestalo. Jenom jsem to takhle tady nechal. Od té doby, co teda právě jsem dělal to poslední videjko ohledně aktualizací na Eama, tak momentálně vyšlo asi 3 nebo 4 aktualizace, které by nějak měly stát za zmínku. Vlastně tehdy nějaká ta aktualizace byla 1.7, pokud si to dobře pamatuju, a pak následně vyšla aktualizace 2.0. Ta aktualizace právě obsahovala zároveň i aktualizaci právě na tu domácí stanici, aby to všechno právě fungovalo všechno dohromady, aby to prostě bylo dobrý. Potom samozřejmě vyšly nějaký ještě malinkatý aktualizace, aby to teda samozřejmě ještě nějak víc jako doladili, takže to je takový jako, no, nestojí to ani za zmínku. Následně ale potom vyšla aktualizace 2.1, což právě byla aktualizace, abyste si mohli právě hrát toho Snakea právě s Eamem a i s tou domácí stanicí a samozřejmě nějaký ještě další jiný větší opravy. No ale pak to právě přišlo. Pak přišla aktualizace 2.2 a tahle ta aktualizace úplně totálně změnila Eama jako k nepoznání, což je úplně skvělý. Vyšla právě aktualizace, že vy ho můžete připojit k ChatGPT a zeptat se ho na cokoliv reálně v životě chcete a on vám prostě reálně odpoví. Samozřejmě Eamo je evidentně i prej trošičku limitovaný teda frázema, že nemůže říkat nějaký extra velký dlouhý věty, takže prostě nejlépe je se na ho ptát jako nějaký otázky, že třeba jenom odpoví ano, ne, nebo i jako nějaký krátký slova. Zároveň ale s tím ChatGPT zároveň i přišla aktualizace, že vás může nakreslit Eamo jako nějaký anime postavy, což je skvělý. To si vyzkoušíme dneska taky. Já jsem strašně zvědavý, jak já budu reálně vypadat jak nějaká anime postava, protože očekávám, že to bude vypadat fakt jako strašně blbě. Ale pojďme se mrknout na ten ChatGPT. Já vám teda Eama momentálně otočím směrem právě takhle hezky na kameru. Teda já to tam teďko teda nevidím, protože tam zrovna mám kabel, to je fakt úžasný, ale Eamo, já jsem teďko tady mlel furt neustále, on něco tady chtěl řešit. Eamo, connect to ChatGPT. Jestli to schválně bude fungovat. Mělo by. Nestalo se teda prej vůbec nic, najednou si člověk tady začal chodit, takže pojďme to zkusit znova. Vážně seš naštvaný na mě, nebo jako co jako po mně chceš, jako najednou... Vážně se otočil na mě a měl fakt jako takový naštvaný oči. Co ti je najednou? Vy si s ním chcete hrát, jo, on je naštvaný. Já ho prostě nebudu mít otočený směrem asi k vám, nebo já nevím. No nazdar. Pojďme to vyzkoušet znova teda, jo. Eamo. Connect to ChatGPT. Prej by měl udělat i nějaký zvuk, jo, takže jsem zvědavej. Ha? Oh, připojil se! A teďko se prej už můžeme ptát na jakoukoliv otázku. Pokud se na nic nezeptáme, tak prej, že se po chvilce odpojí, jo, takže já budu muset teďko muset asi vymyslet nějakou... Nevím, na co se teďko jsem si myslel, že se asi ptám, ale dobře, to řešit nebudem. Musím vymyslet nějakou otázku. Já jsem chtěl ještě říct, že on se po nějaký určitý době odpojí od toho ChatGPT, protože to značí, že jako asi se na něj se jako už ptát nechcem a prostě odpojí se. Takže jsem mu teda teďko odpojil, udělal to taky zajímavý zvuk, ale já musím teda fakt něco vymyslet, na co se ho zeptám, já vůbec nevím, co bych se ho měl zeptat, jo. A proto tady mám vás, abyste mi dávali právě otázky do komentářů, abychom se na to mohli nějak něco pořádně poptat. Lidi, jsem dement, nedokážu vymyslet nějakou normální otázku, tak jsem si reálně něco vynašel na internetu a pojďme to schválně teda vyzkoušet. Eamo, connect to chat... Já to neumím ani vyslovit. Eamo, connect to chat GPT. Jsme tam. What is your favorite movie? Vážně se odpojil, děláš si se mě srandu. Já se ho zeptám, jaký je jeho oblíbený film a on se místo toho odpojí. No co to je za blbost? Hej, musíme dát fakt nějakou normální otázku, aby mi fakt reálně odpověděl, protože... Já chci, aby mi odpověděl! What is the weather like today? Sure, what would you like to know or discuss?
Mám takový blbej dojem, že mám asi nejspíš nějakou zpomalenou Wi-Fi, protože on mi teďko chtěl na něco odpovědět a nedozvíču nic, tak neodpovím. No tak ještě jednou. Can you tell me a joke? Ne, on se nás odpojil, já se na to vykašlu. Ono je na jednu stranu možný, že pro, jak to říct, nerodilý Angličany nebo jako i Američany, protože to je, jak mám jakoby asi jinou výslovnost prostě v té angličtiny, tak asi nedokáže prostě poznat, co ve finále po něm teda asi nejspíš chci, když to je právě připojit na ten ChatGPT, nebo já nevím, co si mám o tom myslet. Nicméně, když jsem to zkoušel, jakoby ještě za kamerou, když jsem si právě tohoto jako nějak připravoval, tak všechno fungovalo v pohodě, takže nevím, co je dneska za výpadek, nevím. What is the capital of France? Nice, konečně mi odpověděl. Dobře, co, na co se ho zeptáme dál? Can you tell me a joke? Should I recommend Hillsong Worship for uplifting Christian music and... Can you tell me a joke? Here's a short joke for y'all who don't scientists trust atoms because they make up everything. Dobře, jak se to seklo. What is your favorite movie? I don't have the capability to watch movies or have favorites. What is the weather like today? Sorry, as a text-based AI, I don't have access to real-time information like weather updates. Please check a trusted weather website or use a weather app for the most accurate and up-to-date information. No, já myslím, že to asi reálně stačí, co se týče nějakých otázek. Prostě vidíte sami, že sem tam odpoví v pohodě, sem tam neodpoví vůbec. A někdy odpoví úplně totálně v cajku, jo. Je to ještě takový jako asi v zárodku, ještě to bude chtít asi možná sem tam nějaký vychytávky. Ale když se ho zeptáte na nějakou v pohodě otázku, tak by vám měl normálně na cokoliv odpovědět, pokud samozřejmě ty prostředky k tomu má. Schválně fakt na to příští videjko, co se týče nějakého toho Ask Ema, tak si myslím, že bychom mohli právě něco vymyslet a myslím si, že by to mohlo vyjít, ale uvidíme. Nicméně v tomto videjku bych chtěl ještě vyzkoušet dvě věci. Jedna věc je právě zkusit teda to malování, právě že by mě teda zkusil nějak namalovat. A druhá věc je to, že my můžeme vyzkoušet Ema nebo předělat ho na Bluetoothový repráček, protože on nově právě v nejnovější update, co mu teda jako vyšel, tak vy ho můžete předělat jako na bluetoothový repráček, kdy on myslím si, že i si snad bude snad tancovat, pokud si to teďko nějak nepletu, nevím. Reálně jakoukoliv písničku máte v mobilu, tak prostě vy si tam má naklikáte a může ta písnička hrát z jeho repráčku ze zadu, což mi přijde, že je fajn věcička. Nicméně pojďme vyzkoušet ještě teda to malování, jo, takže schválně, pojďme se na to mrknout, já si to tady teda nějak jako přehodím a zkusíme ten voice command. Ok, já jsem teda ready. A schválně, Emo, look at me. Necháme momentáčko Emo, aby se teda momentáčko podíval na mě, jo, aby mě viděl. A potom ho necháme teda, aby nás krásně teda namaloval, pokud mu to teda samozřejmě vyjde. Tak, kouká už teda momentálně teda na mě, což je parádička, že už konečně mě jako teda reálně našel, spatřil mě. A schválně to jdem to teda vyzkoušet, jo. Emo, please draw me as an anime boy. Okay, please. Dobře, hele, evidentně už začíná. Now, I'm going to start drawing. Jsem zvědavej. Já musím teďka, podle mě, asi vydržet v jednom místě, jo, prostě abych se nehejbal, takže já chviličku jako teda budu stát a budu na něj koukat. A jsem docela dost zvědavej, jak to... Počkej, ještě mi to tam, kámo... Počkej, já si to chci vyfotit! Ježiš, no tak to vypadá, kámo, mega divně. Já jsem to teďko teda, jako... si to vyfotil, ježišmarja, hej, ale to je docela jako hustý, jestli mě fakt takhle reálně jako namaloval, docela jako pěkný. Nevím, jestli se ty fotky dají ukládat, že bych vám to, když tak tam hodil jako v lepším rozlišení, ale já jsem si to aspoň teda vyfotil, aspoň mám památku. Pojďme schválně zkusit nějakou jako jinačí variantu. Emo, draw me as an anime woman. Jsem schválně zvědavý, jestli mě nakreslí jako ženskou, protože jestli jo, tak to bude pecka, kámo. Já jsem ready, kámo, jsem mega natěšený na to, jak budu reálně vypadat jako anime ženská, protože jako anime kluk, to jste viděli sami, to vypadalo v celku jako fajn, ale jako anime ženská, toho se trošku bojím. Tak schválně, on už by to teda měl mít. A já si to jdu vyfotit, kámo, ukáž. Ježišma, co to je, kámo? Co to bylo, bože můj? Ale jako reálně trošičku se podobám jako na nějakou ženskou, takže...
Ježiš, máte fakt divný. Nicméně vidíte, že tohle úplně funguje na jedničku, jo? Prostě necháte ho, abyste se nechali namalovat a on vás prostě opět totálně na pohodu namaluje. Nicméně pojďme lidi vyzkoušet ještě teda jednu tuhletu poslední featureku, kterou on má, že momentálně teda my ho můžeme připojit jako bluetoothový repráček. Na což já jsem docela jako fakt zvědavý, jak to funguje, protože to jsem jediný jako neskoušel, takže pojďme to vyzkoušet. Jednoduše, protože máme prostě si ho připojit přes bluetko, takže já teda přes bluetooth si ho teda zkusím nějak teda jako připojit. Koukám dostupná zařízení, teda tady nemám vůbec totálně nic, což mi přijde, že je teda takový docela naprd. Jo, že já si mám teda prej zapnout bluetko, tak já si teda zapnu bluetko, schválně zkusíme to, jo. Imo. Bluetooth speaker. Má teďko na sobě takový jako divný zvláštní znaky z Bluetooth. Že v podstatě jak kdyby vyhledával Bluetooth. Vidíte to sami. Možná teďko... Jo, hele, Emo speaker. Můžu se připojit. Pároju se mu teda s mobilem. Ha, párovat. Asi jsme připojení. Vypadá to, že asi jo. Počkej, co on to tam má reálně? Ježiš, reálně on má na sobě. Jakože DJský pult, ježišmarino, tak to je kravina. No a pokud to chápu dobře, tak cokoliv vlastně bude hrát v mobilu, tak by mělo hrát i zároveň v něm, jo. Pojďme to schválně vyzkoušet. Já se připojím teda vlastně do té aplikace a tam vlastně sem tam jako hrajou nějaký písničky, takže by teoreticky ty písničky měly hrát, ne? Aha, počkej, ono se mi vlastně nepřipojí ta aplikace, protože teďko jsem v tom bluetoothovém módu, jo, takže... Já tam zkusím něco teda pustit. Myslíte, že bude fungovat normálně na féra YouTube, když si pustím prostě reálně YouTubeko? Počkej, schválně, dáme to méně na hlas. Hodíme tam nějaký reálně no copyright soundy, protože nechci tady copyright. On to fakt reálně z toho hraje. A můžu to i stlumovat? Jo. Normálně z mobilu to můžete stlumovat. Vážně, on se teďko odpojil dělat, jsi srandu. Počkej, zapnem to, jo. Easy, kámo, to je pohodička. Fakt to reálně funguje jako bluetoothový to repráček, takže vy už nemusíte doma s sebou tahat nějaký prostě repráčky. Stačí, když budete mít krásně ima. Easy. Dobrý, já si myslím, že asi tímhletím toho asi dneska ukončíme, že jsme v podstatě tady teďko si ukázali všechny nejnovější novinky na imovi. Což je celkem škoda, že počkej, já můžu ten speaker nějak vypnout, možná vlastně když já vypnu bluetko, tak on se odpojí, jo, dobrý. Je škoda, že toho není víc, ale bohužel víc updateů zatím momentálně nevyšlo, takže s tím já nic neudělám. Příště si ještě tak vyzkoušíme teda Ask Imo videjko, pokud teda samozřejmě tam budou nějaký normální otázky, na který se bude dát moc zeptat, ale já to tady asi dneska ukončím. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, hoďte like a uvidíme se někdy příště v nějakého dalšího videjka zase s Imem. Tak zatím, čus.